Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro, a vítám vás už u 298. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. A to, že je 298. znamená, že už jenom jeden díl a pak ten příští už je 300. speciál, což bude hustý, takže se to nezadržitelně blíží. A já už vymýšlím, co a jak udělat a asi jedna z věcí, teda o kterou se s váma musím podělit, nebo kterou s váma chci probrat, je ta, že se mi úplně nehodí, nebo že se nikomu vlastně úplně nehodí, ani se nikomu úplně nechce, kromě vás teda, udělat to, že by byla v tom Let's Play paní Pedrová. Paní Pedrový se do toho moc nechce, prostě toto činí relativně jakože nějakým způsobem nebaví a to, a je to pro nás i komplikovanější. A proto jsem si říkal, jestli by vám nevadilo, napište mi to prosím do komentářů, protože malej Pedro je úplně, furt se mi ptá, kdy zase půjde se mnou do studia jakoby natáčet a kdy sem zase půjde a kdy si zahrajeme ty pejsky a podobně a tak. Tak jsem si myslel, že by vám za stolik jako nemuselo vadit, kdybych namísto toho, že jsem vezmu paní Pedrou, vzal do 300. speciálu zase malýho Pedra, kterýho jsem vůbec jako neplánoval už nějak dlouho jako brát do Let's Play, ale říkal jsem si, že minimálně takhle by to šlo vyřešit. Pokud napíšete ne, prostě Pedro, jako prostě nic, prostě jen paní Pedrou, nezajímá mě to. Tak jo, já to udělám, vezmu paní Pedrou, ale jak říkám, bude to pro nás trošku komplikace a myslím si, že v podstatě i lepší bude, že půjdeme s malým Pedrem, on se tady podívá na pejsky a podobně, něco vymyslíme. Možná uděláme nějakou tur po světě, zase něco takový, ukážeme si novinky, ale dejte vědět. Každopádně lidi, dneska to bude takový trošku chillovací díl, protože teď minulý díl jsem měl rage quit. Pokud jste neviděli minulý díl, jak jsem stavil svoji novou Enderman Endermite farmu, XP farmu, nevím jak to pojmenovat, tak se podívejte. Měl jsem takový drobný rage quit, dneska je všechno v pohodě, dneska mám dobrou náladu a řekl jsem si, že se dneska nebudu pouštět do žádných větších akcí, protože ty minulý dva díly byly takový pro mě psychicky trošku náročnější a řekl jsem si, že dneska budeme vyloženě dělat kraviny a chtěl bych vám hlavně ukázat, co jsem tam od minula nahrál, protože jsem tam toho od minula změnil fakt jako docela hodně. Ještě přemýšlím nad tím, a to se vás zase musím zeptat, jestli tu farmu trošku neupgradeujeme, ale to tam první dojdeme a ukážu vám to. Takže tady dolů se jde k té naší staré farmě. Já můžu možná zvýšit ještě, render distance můžu zvýšit třeba na 16, ono by to tady podle mě mělo vzít úplně v pohodě. V nedru, aby jsme viděli až na niž, vidíte, že tam pořád kráska je. A když půjdeme tamhle dozadu, tak tam mám na sobě všechny hadry, jo, dobrý. Tak tam, kámo, počkej, dneska nechci umřít, víte, že už mám level 33 mimochodem, minule jsem přišel o 50. level, což je jako hodně. Což je jako hodně, to jsem jako trošku podělal, ale chtěl jsem vám ukázat tu naší farmičku, kde bude vidět, tady jdeme zpátky a tamhle to jde dozadu a tamhle už je vidět hustě, tak a měla by, doufejme, fungovat, respektive, když jsem naposled odcházel, bylo s ní všechno v pořádku, všechno fungovalo, ten frajer nahoře byl nametagnutej, takže to bylo všechno jako v pohodě a teď v podstatě jdeme jenom zkusit, jestli to vlastně funguje, protože já si tím úplně nejsem jistý, ale doufám, že jo. Problém byl minule, že jsem toho Endermite zapomněl pojmenovat, proto jsem mi despawnul a pak jsem dělal velkou chybu v tom, že jsem tam jakoby zůstával a oni ty Endermeni, když tam jako jste nahoře, tak jo, padaj tam, což je dobrý znamení. Tak oni, yes, oh bože, děkuju, já už jsem byla to neměl z nervy, kdyby to jako bylo rozbitý, tak já bych tady něco rozmlátil a skončil by Let's Play. Podívejte na to, ty kráso. No, to je pohled, to jsem ještě neviděl takhle z týhletý, wow, z tohohle úhlu, super. Tak jo, tak farma funguje a byl tam problém s tím, že jsem zapomněl nametagnout toho Endermite'a. A pak taky, že jsem tam byl, protože ono, když tam jste, tak ono to nefunguje. Oni ty endermeni na něj nejdou, na to endermite, když tam jste nahoře, protože oni jsou prostě na něj nějakým způsobem jako, já už vlastně jako nepotřebuji získat ty levely za stolik. Ale každopádně je to skvělá farma, hrozně skvělá farma. A já bych chtěl lidi tady na to dát mending, protože tady to mám všechno opravený. Všechny nástroje už jsem si taky opravil a mám level 34, takže já bych si na to chtěl dát mending. Ale bohužel nemám s sebou žádný věci. Tady mám jenom jako čestky, aby jsme to nebo respektive ukážu vám to. Tady to je takhle v podstatě obestavený. Nahoře je udělaný takhle ze slebů, jakoby vrstva, aby se tam nemohlo nic spawnout. Tady to je taky ze slebů. Aby se tady nic nespawnulo, tak jsem sem dal jednu tu redstone lampu tady taky. Celý je to takhle obestavený. Tady jsem dal tady ty blbosti, které jsme našli v těch létajících lodích nebo co chrámech. Vyloženě čistě jenom z dekorativního účelu. Ne, jestli je to nějak moc pěkný nebo ne, ale každopádně já jsem si teda zapomněl si spoustu věcí.
Protože já bych si potřeboval, jestli tady jako něco bzučelo, tak se omlouvám, ale už je to vypnutý. Mě volala účetní. Já bych si potřeboval tady vylepšit ten meč. Myslím si, že to jako není špatný meč. Sharpness 4, looting 3, knockback 2, to mi přijde jako v pohodě. Možná bychom na to mohli dát třeba nějaký fire aspekt nebo něco takového a možná bychom k tomu mohli, respektive určitě bychom k tomu měli přidat mending. Takže pojďme dneska udělat, myslím si, že fire aspekt by možná mohl jít a pojďme dneska zkusit udělat úplně ultimátní meč s mendingem a s fire aspektem. OK, já doběhnu naproti, tam si myslím, že by nějaký knížky měl mít a pak budeme muset ještě doběhnout zpátky do našeho baráku a tam se podívat po mendingu a zkusíme to tam nějak spojit. Takže si dáme takový krátkej uběhaný timelapse. Tak jo, lidi, jsem doma a doufám, že to půjde vylepšit. Nejsem si tím úplně jistý, přiznám se, že v těch enchantech zase až tolik nejedu. První věc, co by mi zajímala je, jestli když tady spojím dva sharpnessy, dám si sharpness 4, tak se mi rozbije kovadlina. Jo, rozbije, super, tak to funguje. Tak si musíme udělat novou kovadlinu. A další věc je ta, jestli fire aspect jde udělat trojkovej. Myslím si, že dvojkovej je maximální level, jo. Ale zase říkám, nechci úplně lhát, takže... počkej, tady potřebuji podle mě 4. 4 takhle by to mělo být udělaný, tuším. Takto, šup, máme anvilku, jdeme ji tam vrátit. Mě by zajímalo, jestli jde udělat sharpness 5. Fakt říkám, moc se v těch enchantech jako neorientu, ale to poznáme už teďkon, protože tady mám sharpness 4 a když to dáme, tak to udělá sharpness 5, kámo, tak to bude hustý. Wow, looting 3 je určitě max, knockback 2 podle mě taky. A zkusíme ten fire aspect ještě teda zvejšit. Já se budu muset vrátit do naší Ender farmy. Ne, fire aspect 2 je prostě strop. OK. A můžeme ho na něj přidat, ten fire aspect? Můžeme. A můžeme tam přidat vůbec mending? Můžeme tam přidat mending, kámo. Můžeme tam přidat mending. 29 levelů. A když tam dáme fire aspect, tak to je, počkej. Počkej, jakže předtím to šlo, ne? No. Lidi, jdeme si s tím pohrát zpátky do naší nové farmičky, protože potřebuji nějaký levely, takže já se tam jdu zase vrátit a jdeme si s tím pohrát a pojďme vytvořit nějaký ultimátní meč, protože tady to vypadá, že máme zaděláno na relativně hodně slušný meč. Tak jo lidi, já už se blížím opět k naší nové XP farmě, jak vidíte, opět musím říct, že funguje výtečně. A cestou jsem trošku googlil, otevřel jsem si tady mobil a běžel jsem rovně jenom tak jako to a říkal jsem si, že si trošku najdu co a jak. A je to opravdu tak, že sharpness může být maximální level 5, fire aspect může být 2, looting může být 3 a knockback může být 2, což znamená, že pokud nám se tam pojede dát to sharpness, aby jsme měli sharpness 5, pojede se nám tam dát fire aspect a mending, tak jsme vysmátí brutálně a máme skvělý meč. Zkusíme dát tohle. Tím pádem tady máme mending a můžeme sem teďkom, prosím, že se můžeme dát fire aspect, prosím. Nemůžeme, tak to jde jenom max takhle, což je škoda, ale looting je pro mě důležitější a knockback a sharpness... No dobře, sharpness tam dát... Jo počkej, já ho nemůžu opravit, jo. Já a můžu ho přejmenovat? Já přejmenuju. Počkej, pojď sem, chlapče. Hej, chlapče. Yes. Diamaster, zkusíme ho přejmenovat potom. OK, potřebujeme 39 levelů, což teda bude chvilku trvat, takže... No, i když, uvidíme. Sválně, aspoň vyzkoušíme. 39 levelů jako dost, zkusíme ho přejmenovat. Uvidíme, jestli nám to pomůže. A každopádně nevím teda, jestli tam mám dát to sharpness. Jestli nemám radši vytvořit úplně nový meč, ty kráso. No, uvidíme. Teď, když tam máme ten mending, nám by se nám stačilo, kdybychom to tam nějakým způsobem jenom šlehli. Podívejte, já si ho teďko nechám doplnit. Jasně, tady to si teďko doplním. Teď on se mi tady trošku jako musí opravit, což je jako OK. Jakože to byla rychlost, meč už mám opravený a teď podle mě by mi mělo jít strašně rychle jako sbírat ty expy. Strašně rychle by mi mělo sbírat ty levely. Akorát já bych potřeboval možná nějaký meč. Protože jakmile seknu klasickým dřevěným mečem,
Ne, tak já je budu sekat tímhle, no, to je jediný, čím můžu sekat. Jakmile je budu sekat klasickým dřevěným mečem, tak ono jim to bude ubírat, nebo bude je to hitovat takhle jakoby najednou. Že já teďkon tady hitnu a zabiju jich víc, když je budu hitovat holou rukou, tak musím po jednom. A když je hitnu mečem, tak jich zabiju rovnou třeba 5, no prostě hodně, takže takhle to je super rychlý. A já teda zkusím na expit ten 39. level, zkusíme to přejmenovat, za to nic nedáme, když už máme tu farmu, tak ji aspoň můžeme pořádně otestovat. A vlastně já můžu používat klidně tady ten meč, já jenom se bojím, aby mi nebral nějaký expy, že jo. To můžu dát radši pryč takhle, on mi podle mě bude totiž brát expy, tam bych chtělo, bych použil ender chestu a... Měl ten silk touch, abych si mohl vzít, abych si mohl udělat dřevěný meč a sekat to tím, no uvidíme. Každopádně jdu to natěžit teda, nebo jdu to získat. Takhle lidi, musím vám říct, že jsem z té farmy mega nadšený, protože to je brutální rychlost. Já jsem třeba expil minutu, minutu a půl prostě a podívejte, už budu mít 39. podle mě level, podle mě tady to už mi dojede. A budu ho normálně mít, to je mega rychlost a hlavně se sem naspawnuju hrozně rychle. Furt mi to dotejká, dobrý. Tak já jich teď potřeba rychle ho přejmenovat, ne tady. Sakra, teď kdyby ho přejmenoval co nejrychlejší, tak to bude nejlepší. Diamond Sword. Pojď takhle. Tak, teď mi ubydou ty levely a teď mi to bude přibývat strašně rychle, že jo. Tak, skvělý. A teď prosím, prosím, prosím. Prosím, ať tam jde ten fire aspect. Ne, už vůbec, on prostě nejde už opravovat, už tam nejde nic přidat. Já už můžu maximálně přejmenovávat, ale už tam nic prostě nepřidám. Možná bych tam mohl přidat ještě to sharpness. Ale to je taky too expensive, což mě trošku teda štve. Takže to možná uděláme, takže já si vytvořím úplně novej. Kde bude prostě fire aspect looting, protože nevím, jestli knockback, s vámi mi dejte vědět, co je jako nejlepší varianta. Ale teoreticky si myslím, že úplně, ježišmarja, teď jsem se lekl, který stojí v těch dveřích. Podle mě absolutně nejlepší varianta bude vytvořit si úplně novej meč. To si myslím, že stoprocentně. Já to tady nechám takhle třeba. Ale podívejte, mending. Jako tu sadu nástrojů mám top. Já nevím ještě, jestli tady u toho luku. Já prostě budu muset opravovat, no. To se nedá nic dělat. Tady mám teda trošku ender pearl, což jakoby je asi OK. Já je nějaký tady poberu. Zkusím je dát třeba sem, aspoň jedny ty ender pearly, ať tady máme nějakou zásobu. Ať tady se nám to trošku jako ulehčí. Tak je dáme tady, pár jich švihnem sem, pár jich odnesem domů zase. Ale musím říct reálně, že tady ta farma je mnohem výkonnější než ta stará, že jsem rád, že jsme si to, s tím dali tu práci, že se nám to povedlo dotáhnout nakonec do zdárného konce, protože ta farma opravdu XP mnohem rychlejší. Já vám to sválně můžu ukázat teďkon, abyste to jenom viděli. Abyste viděli, jaká to je rychlost. Tak tady máme plno, zbytek bude na jiný. Tak sledujte, jo. Mám 4. level, sválně. Ve 22.00 na mém Audacity začnu zabíjet tady Endermany. A sválně za jak dlouho získám 30. level, jo? Přibližně od 4. levelu, to je jedno, ten 4. level. Tak, 3, 2, 1, jdu. Měl jsem mít 0. level možná, to byl úplně nejlepší. Tak, pojď, jo. Tak tady, takhle, tak tady to proběhnu, tebe teda zabiju takhle cestou, tebe taky. Proč se mi tady spawnujou, kámo? Teďko, no nebudu to řešit. Tam by se neměli spawnovat, podle, možná se tam portovali nějak. Možná, že jak tady viděj, krz to sklo, že se můžou portovat, tak to já budu muset ještě pořešit. Každopádně začali jsme 22, 18 vteřin, podle mě, a jsme už na levelu 20 skoro za chvíli, no respektive už nemusím zabíjet, aby byl na levelu 20, že jo. Tak teď to můžu chvilku počkat, tady to trošku proberu a nechám to malinko, nechám je sem naspawnovat. Level 1.20, za 30 vteřin 21. level. Což mi přijde jako hustý, ty 4 levely první lidi, ty jdou tak strašně rychle, že to je rozdíl 2-3 vteřin, jo, to už není, to už je fakt minimum. Tak jdeme dál, tady jsem zabil další. Teď to asi bude dojíždět tady. Tak, 24. Jsme přibližně na minutě, přibližně máme minutu. A máme level 25, jako za minutu 30. level, jako to mi přijde fakt dobrý. A hlavně vidíte, že já tady furt, já vždycky si chvíli počkám, než mi dojedou expy. A hned můžu sekat tady další, prostě není to tak, vůbec mi nepřestali týct ty expy. Od té doby, co prostě jsem začal, tak mi nepřestali týct. A podívejte, kolik už jich tady zase je, to funguje skvěle úplně. Tak tady dáme takhle, ještě si myslím dva, hele, budeme mít 30. No, maximálně minuta a půl to je, což mi přijde hodně hustý. Jako 30. level mít za minutu a půl, to mě přijde jako dobrý. Sválně napište, jak se vám to líbí, protože mě se to líbí hodně. Tady už zase budu mít skoro plno, ne? Dobrý. Já si ty XP ještě pozbírám, to je mi líto, je jako nemít. Je škoda, že tady nemůžeme, nebo měli bychom vymyslet za prý nějaký vypínání. Podle mě by šlo reálně nahoře vymyslet to. Ježišmarja. Oni se můžou port...
Ne, tak to bylo hodně nebezpečný tohle. Oni se mi podle mě můžou portovat, to bude muset upravit, podle mě jsou na ten jeden hit, podle mě to jsou oni, no. Oni jak tam jsou dole, tak oni se normálně můžou portnout pryč, jak tam mají to sklo, jak oni tam vidějí, tak oni se portnou pryč, což znamená, že... Jasně, já, oni se můžou portnout tu vodu, anebo jsem pryč, takže já tam udělám trošku takovej... To vylepšíme ještě, to vylepšíme. OK, já tady použiju normálně naši čestku, pak ji rozbijem a dáme ji když tak znova. A já potřebuju teďkon tady nějaký kameny. Tady je raktvary, výbava, KPZka, výbava, lektvary, počkej, redstone, ne, tak to potřebuji v KPZce normálně. Potřebuji normálně do KPZky, potřebuji si vzít tady 32 těch šutrů. Já tady vůbec nemám to, já mám v KPZce, budu mít tu, ne. Jo, budu mít tady, hele, tady mám nějaký to, tak si tady uděláme, ještě já tady vůbec nemám ten. Krafták, tak to jsem dobrý tňuťal. Krafták bychom sem někam teda měli dát. Třeba sem. A mohli bychom udělat to, že já si tady udělám takhle sadu 32 těchto těch frérů. Půjdeme tady nahoru, nesmím se na někoho podívat. Tak. Tady ty všechny vyzabijíme teďkon. A upravíme to tady, aby oni se nemohli portovat pryč, protože to se mi vůbec jako nelíbí. Radši budu zabíjet no mé mečem. Abych nepřišel o ty věci, nebo o ty věci, abych prostě neumřel a neriskoval jsem zase to, co jsem riskoval minule, protože to se mi vůbec nelíbilo. A tady to normálně dáme, jasně, oni takhle budou moc... OK, to jsem neudělal dobře. OK, to jsem neudělal vůbec dobře. No dobře, pojďme tady to odkopnout takhle, pojďme udělat první tady tu lineu. Takto. Jak je tady takhle bych je mohl to, ne? Je teď po mně půjde. To si děláš srandu, kámo. Takhle, lidi, začínám si to víc a víc komplikovat a vůbec se mi to nelíbí, co se tady děje, jo. Takže já musím se trošku uklidnit. Nekoukat na ně. Hezky to tady udělat takhle, protože podle mě takhle oni se nebudou moc, doufám, portovat. Tak a teď budeme muset ale upravit ještě tady to, tady dole. Ne, oni se tam hned nahrnou. Ty parchanti, ale oni podle mě nemůžou stejně ven. A když jo, tak já je stejně tam zabiju a nebudu se na ně dívat. Tak to. A teď já tam potřebuji, ten je na mě naštvaný. Nazdar, pojď sem ke mně taky. Tak, umři, děkuju. Tak jdu sem, jo, a oni jsou až tady. Což je za mě jako relativně v pohodě. Já je tady jako takhle odmlátím, to je v klidu a nějak to tady doplním ty kameny. To je podle mě, hele, tady už jeden skoro byl. Musím to dělat těma kamenama. To prostě jinak nepůjde, bude to ještě složitý, ale já to zvládnu. Tak jo lidi, bylo to trošku složitější, než jsem myslel. Jak vidíte, mám trošku vysoký level a není to tím, že by ho tady sválně sbíral, je to tím, že mi to dalo mega práci, je tam takhle zazdít. A teď koukám, že jsou tady ještě nahoře, zkusím trošku naštvat. Fréry, pojď sem. Trošku je vylákat, aby byli pryč. A podle mě teďkon už by to možná mohlo být v pohodě. Až ještě tam je jeden a druhý. Přijde i ten druhý nebo ne? Nazdar. Tak pojď. A uvidíme, jestli teďkon budou spawnovat pryč nebo ne, ale každopádně jsem to vyřešil. Dal jsem tam takhle jakoby ty kameny, což znamená, oni endermeni, když nevidí, kam se spawnou, tak se tam nemůžou spawnout. A myslím si, že teďkon by neměli teda vidět a tím pádem už by se neměli spawnovat pryč. Doufejme. Tady ještě jeden. Ten nepryč. Nevím, jestli oni se nemůžou spawnout cestou, když tak zaházíme celou tu cestičku, ale a tady je další. Takže oni se podle mě spawnou už reálně cestou. Oni se prostě reálně, jak už padají cestou, tak už se přespawnujou. Ale to nevadí. Každopádně, lidi. Já se tam ještě zajdu takhle podívat. Že bych možná mohl mít 50. level. A to by bylo mega vtipný, že ho budeme mít zpátky. O co jsme tady přišli, to nám ta farma navrátí. Tak, umřete. Prochází král Pedro. Krásná práce. Všechno to je moje. No, tak jo. Já si myslím, že budu mít 50. level. Super. Tady to pozbíráme, tady ty kraje, 49, dobré, ještě tady, ne, OK, dva hity ještě si dáme tady, ještě jeden, díky, máme, lidi, máme 50. level, opět máme 50. level a já si reálně myslím, že už to fakt pro dnešek stačí, já vám mega moc děkuju za zhlédnutí,
Doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak určitě dejte like, budu za to mega moc rád. S vámi mi napište, jak se vám líbí tady ta farma, dejte mi vědět ohledně toho speciálu a v příštím díle zase něco vymyslím a pak bude speciálek a tak. Ale dneska jsem tě rád takovýhle jako trošku víc chill díl. Poraďte mi klidně s tím mečem, jaký meč by šel nejlepší nakombinovat a v příštím díle ho třeba můžeme nakombinovat, to 100% není problém, možná tady i zůstanu, i když 50 levelů je fakt hodně. Ale jak jsem říkal, pro dnešek už to bude všechno, mějte se fajn, ještě jednou díky moc a vidíme se příště. Ahoj!